Tak zahajujeme reportáž. Tady to je Augsburgerhütte. 2300 metrů. No a tady nachází se tadyhle na tý... Tady pod náma je Grins. Tamhle dole vede dálnice na San Anton. Tamhle vede cesta do Kaunertálu. Tadyhle je Venet. Tak vezmeme to tady takhle naproti. Tady... Tamhle ta vesnice nahoře, na tom kopci, nad Grincem je Tobadil. No a tady ty... Tady je, za tím kopečkem je Strengener Hütte, tam je to taky moc hezký. No a tady tím, tady nahoru, nahoru vede cesta na Mimingehütte a to musí být brutálně těžký, to je 5hodinová štreka, ale to je opravdu stoupák, je to černě značený, to musí být hodně těžký. No. Chata je zavřená pro teď, otevírá se až v půlce července, asi zhruba za 14 dní. Tady se ještě podíváme takhle jednou. Je to opravdu těžký, je to hodně strmý. Tady podle toho potoka pořád nahoru, nahoru, nahoru. Tamhle dole je vidět parkoviště, kde jsem nechal auto. Je docela hezky, ale fouká hodně studený vítr. Takže končím a jdu se oblíct.